máme lásku neodpovědá. Může už šetřit tu otázku, ten, kdo se na nás pozvedá. Len si vravím, jako každý z nás tomu rozumě. Komu si vadí, že pár věcí se nedá robit rozumně. Naše druhé CD, včera jsme dotočili videoklip, čiže to dvoch týždňov sa môžete tešiť. A jo, a vlastne spolupracujeme s takým jedným